Myslím teda, že jako máme priority trošku jinde teď momentálně, jmena, no, jako co si budem. Ale samozřejmě No ale záleží. víš co, fakt jako nejhorší, že fakt jako bych normálně jako si to jako koupit chtěl, že dlouho, dlouho jsem jako nic tak jako nechtěl, jak prostě ten Stalker 2. Pičo, nic nebude, vole, fuck you. Aha, dobře, tak A já myslím, OK. že to tak hrozný to snad nebude. No, Ale nebude, do bude. píče. Dám, dám, Tak to je zrovna mapa, kterou jako... No ale tak jako uvidíme, no zase nemůžeme, musíme na to vzpomínat jako ze vším dobrým, jako. Mena, mě Ale hlavně... všiml si, jak jsme se krásně vrátili od nových her na zpátek 10 let, jako. Mena, vývojáři her jdou taky zpátky tímto tempem, protože oni nám udělat nové hry. Všechno Já dělá... myslím, že už není co, že jako to vidíš normálně, už připadne, že jako všechno schopné, co už jako takové ty nápady už nejsou a dělají samé bíkárny, jako. Mena, protože do toho musíš narvat inkluzi a mena výspám prstenů, Rings of Power, Borec, co mě dělá ty custom věci z toho Německa, tak normálně udělal prostě, jakože na Instagramu prostě reel, jakože kde napsal prostě text, jo prostě hele děkuji za to, že máte zájem prostě, jakože chcete zakázky, abych vám udělal postavičky z Rings of Power, ale já toto nebudu prostě podporovat, to je urážka Tolkiena a prostě Rings of Power pro mě neexistují, děkuji, nashledanou, díky za pochopení. Jo, že prostě toto fakt ne, jako, A protože... co to je Rings of Power, man? Mena, To je to, co ty hraješ, ne? mena, prostě to je Netflixový seriál, mena, kde máš černé elfy, ženské trpaslíky, a tak no, takže prostě jako, víš... Aha. Jako tam oni do toho narvali tu LGBTQ No jasně, jasně, jo, černé elfy a politiku. příběh mena tak oprckaný, že jako prostě si řekneš, aha, tak dobrý, stačilo. Mena, tady zůstáváme teda asi celé jako... Mena, tady se bojuje o ten vlastně O Damavand, ten pěkně, tunel. o ten tunel, no. Strategický boj o tunel, ty vole, nevím, nevím, no. Jako tam vole, budem posílat javeliny. No jak mě tam vyletí v tunelu javelin, mena? Napíšu, že asi. No do stropu a zabije tě, jako. Jo, to jsem chtěl vědět. Kurva, kdyby někdo zprovoznil Modern Warfare 3. Ono to bylo zprovozněno, lidi to dostali ban, že jako. A Season Desist Letter, no, takže špice jako. Komunita si spravuje hru, prostě, kterou by si chtěla zahrát, protože mena, oni říkali, mena není dneska bezpečná forma, jak si zahrát vlastně od CODček, prostě od jedničky až po, mena máme v zádech týpka, až po Black Opsi 3, že normálně to se prostě můžeš připojit online a být hacknutý, jakože ti hacknou kompl, kreditku a všecko, že to je naprosto nezabezpečené. Ale komunita to opravila, řekla prostě dobře, my to opravíme zadarmo, prostě jenom nám to jakože nechte. Ne, prostě cease and desist, prostě No. ty vole neexistuje, vy byste okradli vole tady vývojáře. Tak si říkáš, pičo, tak jako, ty jsi asi fakt jako dobrý čurák, že prostě. Jo, Ano. jako to prostě, jména greediness jako tady těchto čuráků prostě už jako nezná mezi jim, no. Jména, prosím tě, máš, jako, ukaž mi na prosím tě se jenom kuknout, jako to byl dobrý průchod mena, jako takhle z metru vystřelit ty vole RPGčkem dobrý. Jo mena, ty nemáš má kamufláž na zbraní. Ještě jsem si ho nenastavil, no. Jo, tak mena potom buď v týmu, jak se poznáme, jo? Myslím, že to je Premium Camo 3 a... Ale zvažuju, že možná fakt cvičnem server, protože tohle je takový jako... Mena, dáma vám, jako se mě tady nechce věstit time rovnou, jako přiznám. Jakože tohle nikdy nebyla moje oblíbená mapa z nějakého důvodu, no. Uf, mena, tady se to hlavně hrálo prostě jakože Rush a i Rush, já Rush moc nemusím a prostě tady jako mena Metro 24/7 jako... Akorát s pár vehiklama, no, No, jako. to mě, moc mě to jako... Nenadchlo mě to, no, mena. Máš tam granát. Jako tady totiž fakt záleží, kdy bojuješ, jo, tady ty tunelky, vole, to není moc Battlefield, to je spíš Modern Warfare, jako, no, Rek samozřejmě. Tady mě defibujte uprostřed tunelu, pičo, fakt. Tady je to tak jako na toho asalta nebo podporu, ty vole, něco takového, jako. Nevím, přiznám se, že nejsem z toho nadšený. Upřímně, jako, přiznám se, mena, že není tomu šálek kůvy jako tady toto. Že bych zrovna toto tak strašně žral, že bych si jako řekl, musím si zahrát, vole, tady.
Tam mám Tak víš, jak, asi... no, já jsem to našel kvůli té kaspické hranici, já jsem netušil, jaká bude další mapa, že jo. Jo, však to neříkám, ale že jako ta byla dobrá a teď prostě jdeš z perfektního jako, počkej, view code a buzzing surrender. Jo, tady mana můžeš dát surrender command, to je dobrý. Pičo, zádech mana, otoč se, za... Dobře. On naštěstí začal ten retard nabíjet, jako. Aha. Díky. Díky, bratře, můj bratře, love you. O, dobré. Granát, mena. Jo, před náma týpek, mena. Mám ho. Dobrá. Já normálně jsem si vzal assault kit po něm, po retošovi. Nice, nice, nice. Mena, ammo, dobře, chceš ammo, tady máš ammo. Když akorát teda, ty vole, nevím, po kom mám dřív střílet, jako. Jo, já jsem teda, jo, vidím před náma cíl, mena, nabijím. Pokryj mě, prosím tě, kryj zpátky. Jo, před náma týp... Týpek, ty vole. Díky, mena. Ty vole, support s defibem, to mě... Díky, mena. To mě připomíná, jak byl týpek... Jo, ty vlastně si support, ale nemáš teďka to... Jak mena byl týpek, ty vole, tady support a střílel mě na tom, na Firestormu sniperkou, vole. To jsem chcel úplně, říkám, ty čo? Dobré, no, takže support mě tady odstřeluje, vole, to jako, a úplně se těším, až potkám Rico na ty vole tady s tím, ne, s machine gunem, jako. Mena proti nám. Mena tak vidí, že to jde, jako. Jo, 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 mena před náma cíl zničit. Proti nám vehikla, já mám jenom M16, já to je super. Já mám C4, jako, ale tak už co, no, to... Mena proti nám někdy kontakty, nevidím nic. Mena, začnu sypat, jo. Mena, před náma. Pičo. Mena, tady máš patrony, nabijím, jo. Mena, jsi pod těžkou palbu, vehikl naproti nás. Mena, přebijím. Mena, hodíš mě medkit, prosím tě. Díky. Je tady medkit. Opening up, mena. Mena, nevidím nic. Amo. Dík za amo, jo, jo. To se bude hodit. Mena potlačovací palba a nevidím nic, jako ty vole. Mena naproti nás mena zmrdí typu. Pičo, mena M320. Ty pičo, ne, vole. Ty pičo, to teda myslíš vážně. Mena, díky. Level 10 mena, no, samozřejmě, jako... Díky za defib, ale... Tak zkusil jsem to, no, musel jsem, no. No, jako tam jména... Nevím, tento level doufám, že bude jako overquick, protože to je... nevím, no. Je to nic moc, no. Nebaví mě teda upřímně řečeno. Taky ne, no. Hele, tak můžeme najít jiný server, jak se netrápíme, jako... No, asi bych se na to vysral, jako fakt. Protože, jako dejme pár pushů a jeden do piče. No, tak mrdat. No dobré, můžeme jít do piče. Ten tunel jako to... To je fakt jmena bitva o tunel a ty vole... Ty o to, kdo to tam pošle dřív, že jako... Jo, to buď to tam schytáš, nebo prostě někoho trefíš, no. Černá kamufláž vidím, dobře. Jmena ty vole, to máš ze squad deathmatchu, ne? Mhm. Dobře, no. Jo, tak proč ne? No jako ty tikety jdu do prdele rychle, takže asi v pohodě, no. To se tady jako vytiketuje, myslím. Nevím, jaký je map rotation, jestli tady poznat mena už teď, nebo ne? Nevím. Ty vole, ve vězdu je tank. S tím já jako assault nic moc neudělám. No, a už to po nás sype mena. Hlavně, už jsem pod palbou toho tanku. Hlavně, že jsem si vyměnil inženýra za assault a jsem si říkal, ty vole, tak... Říkám, no. Mena vybíhají, už vybíhají. Už tady jsou mena. No, teď jsem to koupil, dobrý, vyzva. Ty pičo, no, rekt jako, dobrý. No, mena, kromě Sniper Elite 5, zpět, ohledně, kromě mena teda Stalkera 2, co očekávám? Já čekám akorát Sniper Elite 6, Half-Life 3 a ten Stalker, no, jako nic jiného, asi extra mena neočekávám tady, jako upřímně. Právě, no. Mena, ty naši jsou tady normálně na jeskyni a prostě jako... Kempí tam a čekají, co bude, jako ty vole si dělají prdel, ne? Jako mena, co čekají, se bude jako mena dít. Neřekni jako mena, co očekáváte náš tým, že se bude dít, jako ty vole. Ne fakt.
Mena, prosím tě, ty jsme to tady píkli, ty vole, normálně s tankistou. A já tady, mena, střílím kulometem za tebou normálně a krosím pěchotu. Mena, jako, mena, easy killy, vidíš, tak to létá, jo? V tanku. Jen jeď. Normálně v tanku, jenom tady si kukula jsem, vole. RPGčka, samozřejmě, mena jsou za supporta, že, takže. Tak, mena, ty, on to mena s tím koaxem sype, jako. Úplně luxusně. Jo, mena, dívej, za skill. Mena, počkej nám do tanku. Ty bys nás mohl, mena, opravovat, víš? Mena, splavni se na mě, prosím tě. No, já jsem to zkusil třikrát a zatím mě třikrát zabili krásně. Mena, splavni se na mě, říkám, na mě. Si můžeš, jde to? Mhm. Díky. Mena, chceš za kulomet? Ne. Kos. Mena, tento... Ale proč ten tank nevyjede, co tady stojí, ty vole? Mena, on si myslí, že budem kropit do tunelu, jako, dělá si prdel, ne? Ty vole, děláš si... Teď máš jít dobývat s tím tankem, ty hňupe. Mena, dělá si ze mě fakt piču. Ten tank má na to, aby kurva vyjel a dobýval, ty blbce. No. Ježiš, to je cripple. Ty vole, tank, mena. Tank. Mena, já mu dám si čtyřku pro štěstí, jo? Mhm. Mena, prosím tě, on je ujel, mena. No, já, mena, on je ujel, takže jako já s nic neudělám, bohužel, jako. Mena, on... Máme ho na spavnu a jsme jo, done jo, for no, good, no, ty vole. Já tam, jako já ani, mena, já nevím, on je nikam teďka ujel a ho nevidí. Jo, mena, je mena z vehiklu, můžeme mu ukrast. Na Ečku, no, já ho, ne? Já zkusím ho ukrast, mena. Ne, utekl. Náš pičus ho nevzal prostě, já to nepochopím, proč to ten creeple neukradl, vole, fakt. Mena je tady přímo u řítí, já mena, jdu po něm, furt za něm jen sprintuju. Ten neví, co dělá, prosím tě, to je nějaký nováček. Mena ujel zpátky do tunelu, ej vole, co tady předvádí za karaoke, ty vole. Hit. Mena, já k němu utíkám. Mena, už jsou u něho. Druhý hit. Mena, C4. Mena, hit, mám na něm hit sečnickou. Jo, fajn. Žije? Žije furt. Že on žije? Přežil C4, měl přímo na poklopu, mena. Přežil přímo na poklopu C4. Nechápu jak, ale prostě to přežil, zmrt. Jdu po něm. Zkouší. Konečně disabled. Jo? Konečně disabled. Asi 5 rounds RPGčka. Dostal mě. Mě dostal assault, mě dostal no, jiný. Mě dostal assault, modrý assault, level kolonel 100. No taky, ano, taky. V pohodě, no. Jako nevím, kde je náš tank, kurva. No, v pohodě, už je v piči. Jména mám vehicle, jestli chceš. Ten Abrams tam furt je. Jeden pro něj. Ty vole, SKS sniper, no toto bude pěkně shitty S game, no. Tady prostě, jak oni mají tu výhodu toho Damavant píku, tak seš vole v prdeli, no. Ale klidně se spavni na mě. To mně připadne, že je hodně US mapa, jako no, že tady jako Rusáci jste poměrně vřití, no. Jména, mě vyřadil tank, no. Jo, měníme server? Jestli teda je to co měnit, jména. Klidně vyměníme, jako, jo. Najdi a vyměníme. To pičo, C4. No, ty 90 v piči, jména, to jako už tady propušo. Tady jména, já nevím, jako, mě se zda, já myslím, že se vytikitujeme jako tady jako během vteřiny, protože jména, jak nám teďka tady zaberou tento bod, tak jako my budeme akorát se možná spavnovat a chcípat, ne? Jako, no tak to už se právě děje, no, tak nevím, jestli právě mě to jako bude bavit čekat tak daleko, jako. No ne, mena, teď se mena fakt spavnuju a už furt, jako tady fakt není co. Počkej, spavni se na mě na Ačku, já jsem se jim dostal nějak dozad. Zkusím, mena, zkusím. To mě připomíná, vidíš, že teda začíná vojenské cvičení klukům, tak kudla goši, hřínu koupání, vole, to je. Mena, jsou tady s tebou. Pojď, běžíme na Cčko. Jasné. Ty vole, no, aha. Dobrý, no, tak. Něco mě dostalo, ani nevím co, vůbec. Borec, ty vole, inženýr. Mena, plížím se. Doplížil ses. Tak jsem se doplížil, no, jako. No, dobré, měním, já to brdám.